představa. Jako jestli mám něco na tom skútru opravdu rád, tak je to prostě fakt, že když vás napadne prostě v pátek odpoledne, že chcete jet někam na výstavu a už je pozdě, takže to nestíháte, museli byste čekat na tramvaj, tak na ten skútr skočíte, jste tady hned a zaparkujete úplně v pohodě. Na to jdu. Ale poslední den, než jedu vrátit SRGTčko, respektive dneska ho jedu vrátit. A poprvé se mi stalo, že jsem zaparkoval a tady stojí druhý. Poprvé jsem potkal, ne teda SRGTčko, ale repliku. Musím říct, že se mi po něm bude opravdu stejskat a fakt jako vážně uvažuju o tom, že... No, velmi vážně. Dneska je další tiskovka, bude to jenom statická představovačka, nebude se jezdit. Mně se na tyhle věci většinou moc nechce chodit, protože je to vždycky někde daleko a člověk se tam prostě na to auto jenom podívá. Pokud to není něco ultra zajímavého, tak se musím přemlouvat. Ale jdu tam vždycky, protože chci vám nabídnout prostě nějaký záběry. Tentokrát půjde o MG, o který určitě bude velký zájem, takže tam bych šel tak jako tak. A dneska to mám o to jednodušší, že se to koná v restauraci Bastion. A já jsem teďka doma a restaurace Bastion... To je tam na těch hradbách. Jako mám to dneska opravdu blízko, půjdu pěšky. Ještě docela vysoká hladina, ale je to tak o metr níž, než to bylo. Už dobrý. No a já se musím vyšplat tamhle nahoru. Naštěstí nám tady z téhle strany udělali schodiště. Vysoký schody, jako stupně myslím. To vždycky člověka zadejchá dřív, než když jsou normální. No, tady teďka udělali krásnou stezku kolem hradeb, ale mě čeká ještě tady. To si ze mě dělají srandu. Do prčic. Vše se v dobré obrátilo, stačil telefonát a někdo pro mě přišel, všichni ostatní šli z druhé strany a tak jsem tady konečně, tak je to fajn. A už je tam spousta lidí, hele, spousta lidí. A tady je krasavec, hele. Jo, ten čumák je o hodně hezčí než bejval, myslím si, že to je fakt pěkný.
jako tady je to fakt pěkný, pěkný místo. Krásný zákoutí Prahy. Tam v tom červeném paňákovi se hrajou nějaký ptákové teďka. Slyším tam nějaký skřehotání. Tam bydlím. Krásné počasí, máme pro vás fantastické jídlo, doufejme, máme pro vás pěknou kulturu. Chceme, abyste se pobavili, nechceme žádné triáčnické prezentace, něco vám ale ukázat samozřejmě chceme a musíme, nejenom co se nás týká do konce roku, ale i co se týká, řekněme, našich aktivit celkově, našich výsledků, ale celkově chceme, abyste si to dneska užili, aby jsme se pobavili, aby to byl večer, který bude příjemný a který nebyl jenom produktový, já si pamatuju. Než se pustím do večeře, tak jenom rychle shrnu to, co zaznělo na tiskovce. Nový HS je opravdu úplně nový a zjevně si na něm dali fakt záležet, včetně toho, že prostě má třeba hliníkový těhlice v nápravách, aby měl nižší neodpruženou hmotnost a tak dále. Interiér takhle na první pohled už je šero, ale byl jsem se tam podívat, vypadá velmi, velmi kvalitně. To auto bude mít hodně našlápnuto, MG má velký plány, chce předběhnout Renault v prodejích. Momentálně je v prodejích na 13. místě v České republice a chce minimálně na to 12., ale spíš na 10. Zkrátka a dobře, tady od té značky se toho ještě toho uvidíme hodně. Já se docela těším, zkusím si HS-ko domluvit na test co nejdřív, protože si myslím, že to bude dost důležitý auto. No a teď už jdu na večeři. Jo, mimochodem, jako první se představuje se spalovacím motorem, je to 1500, velmi šikovná 1500 s variabilním časováním všech ventilů, umí měnit Otův a Millerův cyklus, má novou dvojspojkovou převodovku, která má tři různé olejové náplně, jednu na mazání spojek, jednu na mazání převodů a jednu na hydraulické ovládání. Je to prostě vymakaný a určitě se tomu budeme věnovat víc v nějakém testu.